Tak, my vás zdravíme, je to Nexus Squadron Strike. A my si tady bereme Buldera. Že jo? Ne, já máš pravku a stavíš ze všech tří, můžeš jakoukoliv chceš. Jakoukoliv zjistíš. Dobrá. Já udělám takovou nezvyklou jednotku. Já dělám tuhle, to je hrozně OP. Jo, super, jde to dále. Tady si dělá nějakým kam, vidíte? Jo, tam máš to Ečko. Jo. No, za 90. To se moc jako ze začátku moc nevyplácí, ale dá se, že... Shit! Ta medička mi teďka moc nepomohla, Cartere. To půjde. To co nechceš, aby bylo... On se tady moc daleko ode mě, abych ho mohl... On se to má stavit právě, že tady vepředu asi. Nejsem si jistý, ale vždycky jsem to tady tak stavil. Ale ten heal by byl dobrý, kdyby se tě healoval úplně od začátku. Ty je tak postav ještě jednu blíž ke mně třeba. Ale že? To posílá Satan, ne já, ty vole. Jo, blbost, no. Reposition, 64 gasů, vole. Tak gas toho potom budeš mít kotel, jako to bych se nebal. To klidně investuj. No jenom, že já mám 14 gasů teď, vole. To jsou vlastně XPčka, které získávají zabíjením, že jo. 37, já teďka 65, jo, to jsem sundal teďka. A tam dobrý to je, já ho naupgradeuju prostě toho Hellbata, vole, on sice nebude dávat moc damage, ale vydrží jak hovado. A ten heal není špatný, no. Tak jo, tak musíme tak trochu potlačit. A když máš chuť srát. Jde k tomu nabusím trochu damage, no. Já tady udělám takovou malinkou prasárnu. A teď prasárnu. Ečum, jak se drží ten Hellbat, vole, prostě. No tak kdyby ho nehealoval, ale tak neudržíš nic, ani moč. Jo, ale ten heal je dobrý, co? Ale má prostě 200 HPek, vole, teď. Jakože. Teďka tam udělám pořádný armor, aby to... Já mám 380, tak čemu mi to je? Jsi hovnu, momentálně. Ten Terantýr se dělá kde? Ty máš všechny z začátku, ale potom se ti po 5 minutách hry se ti odemkne. Takhle vedle toho inkamu, máš to šedý teďka. Jo. Já jim mám šipku, rovno. A gas se dostává za zabíjení, jo? Aha. Já jsem ještě nedodělal, ještě nemám ani jeden. To jedu jenom medičky. Ok, jsme přestřed. No ta medička dělá hodně, co hoši? Kudeš ty? No, potřebujeme něco na anti-aero, vole. Ale ty medičky stojí kvůli tomu, že tam je ten... Já už dělám Stalkera. Ok. Já tam pojedu něco přes strany, ale teďka nevím, co ty. Ne, tak přes strany ne. Tak asi přes energii, ale... Koho já tam hodím, asi hydru. Oni jedou docela air, no. Ale jak se dohýlovává, ne? Tam... On se bude je jeden nebo dva killy, to já bych mohl repositionout toho, ty vole, že jo, Fire Beta. A ne, prostě mě to vždycky sežere nějaký Marauder, vole. Thank you. Ali, já si jim ty jsi. Jako já si myslím, vole, že tohle je jedna z těch map, ty vole, jako který by mě mohli bavit, vole, hodně dlouho. Jo, no, tady se dá vymýšlet ty taktiky nějaký, prostě. Přesně tak. Ale Satané, trochu bys mohl, vole, podpořit inkam. Myslíš? OK. Ak přidal vším tom, už si dám inkam. My jsme si tlačili, ale... Trošku jsme jako jo, je dobrý, vole, je dobrý je mít jako rozhodně přestřed. Pojedeme tady tyhle z ty kraviny, který vole má každá... Jediný tanga, to je můj, to.
Lák jak svině. Cartere, máš lák? To je u mě. Už no. Já bych čekal, že na takové hry malo je data, jako to. No tak myslím, že tohle bude rychlá hra. Koupí náročnost. Hele, jak to, že máte tolik... Tolik jednotek. Tak můžeš těch stavit víc, že jo? Je to lepších mít víc, nebo je lepší vylepšovat jenom? Já mám jenom jednu z těch všech, že jo? A ta vám docela, ta to všechno tankuje, tu nemá, tu máte problém zabít, jo? No já mám taky jednu, že jo? To je právě na tom, co preferuješ jako tým, že jo? Jak se sejdete, složíte, jak se to mluvíte. Nějak lehký. Tam je naprd, že ta medička... No je furt stejně. Healuje furt stejně, no. Že v pozdější fázi no hry nemá moc smysl už ta medička, no. No však ne. Tak postav něco, co dává damage, ty nechře. To bych nebo dává něco. Co ten attack splítne z Zilota? Nevajte ten tvůj Zilot, ty vole, nešám, myslím teď. To nemá jako nějakou velkou damage, ale má vysoký attack speed. Ale vím, že se vyplatí jenom do začátku ta medička, no. Lol, aha, ty to stavíš až tady dole. Lol. No, já jsem to tady stavil vždycky, že jo, před tím kanonkem ještě. Většinou. A tak nějak jsem zjistil momentálně, že se to má asi stavit nahoře. No, tak jako, co já jsem to tak viděl, to máš jít. Že se brání tady tohle, že? Ty si představ, že kdyby se všichni spawnovali dole, tak si ti úplně vyseru tady na tohle, že? A už to nikdo nezadefí. Detail. Tak jako, ne, jakože není to nic špatného, jo? Prostě, už víš. No tak, jako, víš co, ne, jako když něco nedomyslíš a prostě, víš co. A prostě, smooth as fuck. Pak se divíš, co to je? Jo. A on ten Firebat je docela jakože OP na upgradeovaný, ale... Prostě... Jo, protože všichni si udrží odstup, jedině kde jsem vpředu, jsem já a to mám Zilota, že jo, a to mám upgrade. Ježiši, ten blink jsem si měl udělat, hm? Ten attack speed na toho Firebata není vůbec špatný třeba taky, ty vole. U těch plamenů, no nevím, jestli tam je dobrá zhra, to byly ten attack speed. A jako, já mám attack speed tam jenom na trojce, že jo, aspoň něco. Dívej, no. Ten můj Zilot, jak se nezastaví. Jede. To má tak ty 12, ale že jo. Jede hezky, no. Ale moc to nevydrží, jako, když se do toho pustí. To moc nevydrží, jenom že smaže ty jednotky dřív, než stihnou něco udělat, vole. Když už nemáš armor, tak máš prostě milion damage. Tam mám čistí všechno. Dvanáct damage, 14 attack speed, 14 HP, 16 už armor. Ano, no ten Zilot bude asi lepší než ten Hellbat, vole. Jsem třeba viděl, že potom jsou dobří ty Stone Ziloti. Jako tankové, když jsou velmi upgradovaní, že jo. Hej, ale nevím, co to bylo, ale ta tvoje hlavní budova mi zničil nic, že byla... Dala hrozný damage do toho Stalkera. Stalkera, Zilota. Ta dává jak svíněnou. Vlastně když prodáš teďka tu budovu, tak vlastně získáš nějakých... Ten Zilot je tam nepříjemný tanker, no. No to asi nevyhrajem, oni mají zvýšený income teďka ještě. Jo no. Když si rozklikneš tu tabulku, tak tam vidíš, kolik přesně mají income, že? Jí nepřijde. Ty se spavne znova, ne? Jo.
Já to aspoň tak, že když se spavnete poprvé, tak je tam vlastně vepředu ten hellbat, to zastaví na chvilku. Dojde ten zbytek, než se to vymlátí, tak se spavne další. Takže si neblinknul, debil. Třeba to nepovažoval za důležité. Že to zjedám. Že jsi ten. Tak něco jinýho. Já mám nejhorší, ne, nemám nejhorší inkam. Já mám nejhorší inkam. To mu říkám bída. No já jsem nikdy nebyl moc na inkam, ty vole. Je dobrý. Říkám, že jsem mohl dát reposition sem nahoru, ty tím hlbatem. To můžeš, jak ještě půjde. No však už jsem dál. Já už jsem myslel, že to bude rychlá hra, ale nakonec bude to trošku... Ono se to dá, hrozně prodlužovat. Ale už to začíná být docela špatný. Budu ho docela dostávat. A stejně nejlepší je asi tank, ten Immortal, že? No, no. Ten na to má největší předpoklady. Zíl se prostě přidá všechno one-shotné, ty vole. No to je pravda no, ten na to měl být... Nervy to je Immortal, no. A taky stojí 602 minerálů, že jo? No. Protože on má spavner kost 140%. Nevím, prostě... On jak je dobrý, tak ho asi redukují cenou, že jo? No řekl jasný, no tak kdyby tal stopku, to jak by to bylo... Ale Kolosu stojí, stojí 778, jako. Ještě horší. Když zílo je namasenej. Já vím, že za něco se tady dal prostě... Co se tady kupovalo ještě za ten gas? Jo, týry, no. Týry, no. Ty vole, já bych to měl hrát častěji, ty vole, tyhle ty arkady, já je pokaždý zapomenu, ty vole. Pojďte, pojďte, pojďte! To tam naprosto jim vlež. A ten Immortal má nevýhodu, že se mu nedá upgradeovat armor. Jo, jako kdyby to potřeboval, vole. Tak on má sice ten štít, co to redukuje, takže mu zvede jenom ty štíty, že jo? Což je vlastně v téhle fázi, kdy vy to máte tak upgrade, když dáváte větší damage jak 10, tak vám to zredukuje. Že? No zase ten zílo, tam všechno one-shotnul, ty vole. I toho Immortala. To máš na tom zílo to i ty vole. 12, 14, 17, 16. A ty už máš něco dalšího určitě, ty máš, je, tady má někdo Tempest, ty vole. Tempest není moje, já on to neupgradeuje vůbec. No tak říkám někdo, že jo. Ale pak je to Immortal, teďka to Immortal je lepší, jenom. Je dobrý náno, tak slabý inkam to je, že nemůžu jít ani tyhle na tier další, vole, ještě. Já jako můžu, no ale... Musel bych čekat hrozně dlouho. Se odsaď moc nepohnem. To ne, no. Nebo aspoň ne moc daleko. Ten Dark Templar si dá... Nehrozně dává kýmu, tím, to jsem se viděl. Protože... Jsou 200, ty vole. Vlastně chce pořádně ho na upgrade toho Immortala. Jo jo. Co jsi prodal, ty? Že nemáš, že máš na Immortala? On to má dlouho do Immortala.
Jich je tady má Stalkera, To je 5000 plynů, ale můžu si ho strčit do prdele. No. A ještě hloub. Škoda, že tady není nějaká směnárna. Prodej jednotky, jo. Dostaneš 50% cenu za nákup, ale upgrade, myslím, že se ti vrátí v plné ceně. Tak tam postavili hromadu těch DTček, ne? To už všichni DTčka, vole, teďka. Počkej, jak ty že mě fakt můžete vidět, tyhle, co vy máte detektor? Je to DTčko v něčem aspoň dobrý, nebo? Tak ono má lepší damage než Zilo, že jo? Jo. Ono docela vydrží. Víc než Zilo. Už to nevím, to záleží na těch upgradech. Ale čím víc jednotek práší do toho Immortala, tím víc ho udolají, že jako těch 10 damage. Jo, no, ten armor je docela zná, co? Je, no. A já bych dal radši ty Nexus Wars než tohle sto. To je takový živější. Živější, jako tam myslíš, jak tam stavíš ty budovy, aby se ti tu vytvářely taky ty hráze, aby si to bugovalo ty jednotky. Jo. Ne, každý to zná. No tak když jsem na to dělal tutoriál, tak už to každý zná, že jo? No, každý. No, každý kdo to viděl. No, v jedné verzi to opravili aj. Ale jedné to opravilo, ty to hrajou všichni, to neopravili. Ale vím, že tam je i ta, co se opravila, tak i tam to funguje, ale trošku jinak. No. A to musíš korigovat sám. Prostě si vytvoříš velký čtverec, pokrají ty budovy, dáš se spadnování dovnitř a jednou za čas to odpálíš jednu budovu a pak ji tam stále postavit. Jo. Tak si postupně stakují. No ale to nemůžeš udělat v early gameu, tohleto. Můžeš, když se zapojíš jich. Carter, no. Klidně tu medičku už prodej, tady teď půjď něčemu. Já myslím, že tady šla nějak udělat i nuka, ty vole, ale už nevím jak. A konec se blíží. Docela jo, no. S každým kolem ty nám uberou, ty je tak 50 HP na tom Nexusu, vole. No, nevím. Tak Immortal má dobrou divit proti tomu Immortal, proti to bude hned, že? To má proti struktuře v základu 50, to znamená, že když se na něj jenom opře, tak... Jo, no. To pocítí. Že mám vždycky vám zachrání jenom to, že to už spolu ty jednotky. Já vím, co teď budu dělat, vole. Prostě asi namasím co nejvíc armoru na Firebeto, i vole, a bude to tak. Tam právě kvůli tomu je ten Void Ray, že? Ale prostě furt armor. Armorovku. Tempeš to, kdybyste vylepšili pořádně damage, ty vole, to by muselo být pěkně silný. Ne, to má... Dává 30 damage základu, to má plus 23. Spíš a tak spíš, to bylo zajímavé. Zajímavé vidět, jak to bude střílet. No, protože mě upgradeste víc než maminka mu, ty vole. To pojedu jinkam prostě asi. Sunet mi ty, kolik stojí upgrade toho Immortala. Na 11 už těch HPček, jo. Musím čekat 2 inkamy a pak to můžu dát. To ano, 207.
Ty na čem ty HPčka upgradeuješ, ty vole? Super, odešla mi myš. Karma mě dochnala. Ať jde. A ty co to přidám váhu? Kdyby? Ještě ne, vole. Pre ještě jedno nebo dvě kola vydržíme, nám řekli. Pojď. Jo, i ten TFS od tebude vystřílit. To je 14 života. 14 záfrej, vole. Ču, vole, co to bylo? Se odrazila to... kulka, ne? Mě to to stelilo prostě. Ty vole. You guy ne total minus 3 skore. Ha! Tak jo, mějte se, uvidíme se u dalšího dílu. Čau. Jo, čus.